Náměstí Svobody s charakteristickou kostelní věží v pozadí a stará radnice poblíž náměstí byly za Rakouska-Uherska v dobách první republiky i v dobách socialismu hlavním centrem dění v Pohořelicích. Následující pohlednice a fotografie ukazují, jak náměstí Svobody žilo a jak se měnilo po dobu 90 let od konce 19. století do období budování reálného socialismu. Celkovou představu o Pohořelicích na počátku 20. století poskytuje obrázek z roku 1907, nakreslený v zajímavé ptačí perspektivě. Vedle radnice vpravo ještě nestojí budova pošty, vlevo od kostela vyniká světlá budova synagogy a za ní v pozadí budovy nádraží. Dominantou pozadí na pravé straně jsou budovy a komín cukrovaru. Uprostřed náměstí stál od roku 1892 pomník císaře Josefa II., po němž bylo náměstí pojmenováno. Na kombinované pohlednici z roku 1898 je vidět na levé straně jediná patrová budova. Radnice tehdy byla na pravé straně v rohové budově číslo 120. Přízemní prostory v radniční budově, postavené roku 1847, byly pronajímány hostinským. Poštovní úřad byl umístěn v budově číslo 118 zcela vpravo. V roce 1901 byl zřízen Pohořelický soudní okres, sestávající z 19 obcí. Když byl v roce 1902 povolen pro Pohořelice okresní soud, přenechala obec tuto budovu státu pro sídlo soudu a berního úřadu. Obecní úřad byl přemístěn do čísla 71 za hotelem Fán a obecní hostinec byl ve vedlejším domě. Ve starobylém objektu hotelu Fán, jehož počátky sahají do konce 16. století, provozoval na počátku 20. století Jakob Tunkl restauraci Schwarzer Adler. 21. srpna 1904 otevřela městská spořitelna novou budovu, jejíž první patro pronajala městu na sídlo radnice a část přízemí Jakobu Tunklovi na restauraci. Hotel Fán byl pak pronajat cukrovaru. V témže roce byla u řeky postavena acetylenová plynárna a zavedeno osvětlení radnice a náměstí u pomníku plynovými lampami. Tehdejší fotografové se většinou snažili oživit uliční záběry řadou postav. Nezvykle vypadá náměstí z kostelní věže na pohlednici z roku 1908. Na ní byla vyretušována střecha kostela i rohový dům vedle, čímž náměstí získalo nečekaný rozměr. V pozadí je dobře vidět železný most na řece Jihlavě. V městském archivu je uložena nedatovaná fotografie zaplněného náměstí při velké císařské oslavě. Vzhledem k tomu, že Pohořelice vydali v roce 1908 speciální pohlednici k 60. výročí nástupu Františka Josefa I. na trůn, jedná se s velkou pravděpodobností o oslavu tohoto výročí. Ještě na počátku 19. století byly Pohořelice z velké části českou lokalitou, na počátku 20. století byly již prakticky německé. K němectví se hlásila politická reprezentace města, úřednictvo, bohatí řemeslníci, obchodníci, velcí sedláci a židé. Českou menšinu tvořili většinou zemědělští dělníci, domkaři a drobní řemeslníci. Protože školy byly jenom německé, někteří Češi ani neuměli česky psát. Při sčítání lidu v roce 1910 se podle pamětní knihy k německému jazyku obcovacímu přihlásilo 2692 obyvatel, zatímco k českému jen 321 obyvatel, tedy asi 10%.
Na náměstí se každý rok konala liturgická slavnost těla a krve Páně, lidově zvaná Boží tělo. Tu katolická církev slaví ve čtvrtek, následující po 8. neděli po Velikonocích. Farářem v Pohořelicích byl v té době Jan Lazar, rodák ze Smolína. Ve Smolíně byl také po smrti v roce 1919 pohřben. Nádherná fotografie z okresního archivu ukazuje život v okolí radnice v roce 1910. Lidé přišli na týdenní trh, který se v Pohořelicích konal od roku 1831 o útercích. Jsou zde vidět také vývěsní štíty hodináře, obuvníka, kloboučníka a vedle obchodu paní Šnáblové i drožkaře. Na radnici jsou čitelné původní německé nápisy Rathaus a Sparkasse, které byly odstraněny po převratu v roce 1919. Na prostorném náměstí se konaly pětkrát do roka výroční trhy. Že to byla vždy velká společenská událost, ukazují fotografie z okresního a také z farního archivu, pořízené kolem roku 1912. Lidé sem chodili nejen prodávat a nakupovat, ale také, aby se dozvěděli novinky ze světa i okolí. Popředí je vidět povoz pana Mikuláška, obchodníka s ovocem a zeleninou až z Provodova u Zlína. Ten podle jeho potomků jezdíval s povozem do Brna a pak pendloval mezi Brnem a La Andetája. Trhy s obilím, které se na náměstí konaly do začátku první světové války, byly známé po celé jižní Moravě. Nízký dům číslo 3 vedle radnice obec vykoupila a na jeho místě nechala v roce 1914 postavit budovu pošty. Přestavu o bontonu na počátku 20. století poskytuje společná fotografie zastupitelů města a některých okresních zastupitelů v době první světové války. Před sochou císaře Františka Josefa sedí vpředu uprostřed okresní hejtman a po jeho pravici dlouholetý pohořelický starosta Franz Rund. Jak je vidět, k výbavě vážených mužů patřil nejen dobře padnoucí oblek s motýlkem, ale i pěstěný knír. Budova fary na fotografii z farního archivu, pořízené kolem roku 1915, tvoří jednu z dominant náměstí. V roce 1773 zde přenocoval císař Josef II. A v roce 1805 císař Napoleon. K ozdobám náměstí tehdy patřila i vedlejší budova číslo 7 s novou fasádou, ve které byl sklad mouky z budapešťských mlýnů. Ze stejné doby je i fotografie obecní kovárny naproti radnice s přístřežkem pro kované koně. Kovárna byla zrušena v roce 1922. Na této pohlednici náměstí je dobře patrné, jak byly spádovány chodníky a odvodňovací rigol. Když byla 28. října 1918 vyhlášena Československá republika, český člověk v německých Pohořelicích o tom ani nevěděl. Naopak německé zastupitelstvo se starostou Rundem se 11. listopadu přihlásilo k německému Rakousku. Národní výbor v Brně proto 22. prosince zastupitelstvo rozpustil a ustavil vládní komisi s českou většinou s nájemcem velkodvorského mlýna Františkem Vránou v čele,
zabezpečení pořádku sloužila vojenská posádka o síle 3 rot v bývalém uprchlickém táboře, postaveném za války za městem směrem na Znojmo. Vedení města pak v roce 1919 přistoupilo k odněmčování. Byly zakládány české spolky, odstraňovány německé vývěsní štíty, přemalovány pouliční tabule a přejmenovány ulice. Hlavní náměstí Kaiser Josefsplatz dostalo nový název Náměstí svobody. Vojsko také v srpnu 1919 odstranilo sochu císaře. Na dvou nevšedních fotografiích z farního archivu je zachycena situace, kdy je kolem zakryté sochy připraveno lešení a armádní vozatajové zřejmě nakupují proviant. Na 20. října 1919 už Češi na náměstí oslavovali výročí vzniku samostatného československého státu s Masarykovou bustou místo sochy císaře. V okolních obcích, většinově německých, však sílil odpor proti tehdy prováděným rekvizicím obilí. 18. února 1920 se na náměstí konala demonstrace německých rolníků z okolí, která po zásahu vojska skončila tragicky. Dva němečtí mladíci, jeden z Pravlova a jeden z Troskotovic, byli zastřeleni a několik osob bylo zraněno, jak o tom psali tehdejší Lidové noviny. Asi rok byl uprostřed náměstí jen podstavec pomníku, než byl později prodán a odvezen. Další změna nastala v roce 1921 při elektrifikaci města. Tehdy byly trojité plynové lampy nahrazeny jednoduchými žárovkovými svítidly, viditelnými na fotografii z oslav 28. října. V té době byla také na podporu německých podnikatelů zřízena v budově hotelu Fahn pobočka německé záložny Kreditanstalt der Deutschen. 20. června 1924 zažilo náměstí Svobody velkou slávu při návštěvě prezidenta osvoboditele Tomáše Garrigua Masaryka. Výrazem tehdejšího velkého kultu Masarykovy osobnosti byly celkem 4 slavobrány postavené po městě. Na zaplněném náměstí přivítal pana prezidenta starosta František Vrána. Tehdy už měl na náměstí obchod spolu s panem Přichystalem šikovný obchodník Houdek, vedle pošty pak byl obchod paní Šnáblové. V roce 1926 se před radnicí konalo shromáždění sokolů u příležitosti župního sletu. Ve stejném roce proběhlo na náměstí slavnostní svěcení praporu Československého sboru svobody. Tento ryze český spolek, založený v roce 1923, měl za úkol hlavně podporu nemajetných vojenských vysloužilců. Ve 30. letech měl spolek téměř 80 členů. V roce 1927 se na náměstí konala skromná prvomájová oslava. V té době už měl pan Houdek obchod vedle pošty a před radnicí nechal nájemce restaurace postavit první čerpací stojan na benzín. Tehdy ještě neexistovaly specializované čerpací stanice a stojany tak obsluhovali většinou obchodníci nebo hoteliéři. Na budově radnice je vidět také vývěsní štít kina, provozovaného v radničním sále. Pamětní knize je zmínka o kině jen v roce 1928,
kdy jej přezval do své režie Sokol. Na pohlednici z roku 1928 je vidět další benzínový stojan u domu číslo 78, kde měli pronajatý prostory holič Joba a obchodník Šebek. Obrázek ukazuje i spousty bláta na nedlážděné hlavní silnici. To způsobovalo problém hlavně v suchém létě, kdy se za automobily zvedala mračna prachu. Podle pamětní knihy proto zastupitelstvo města po volbách v roce 1925 rozhodlo o koupi páru koní a kropícího vozu ke kropení hlavních ulic, aby obyvatelům od prachu z části ulevilo. Ve vedlejších nízkých domcích před kostelem měli dílny drobní řemeslníci. Na pěkné žánrové fotografii z archivu paní Jarky Lepkové Koníčkové je před radnicí zachycen hostinský Jan Koníček, stojící třetí zprava. V rámci otevření nové české mateřské školky se 15. září 1929 konala před radnicí slavnost a po ní prošel velký průvod přes náměstí k budově školky na dnešní Tyršově ulici. Unikátem je barevný skleněný diapozitiv farního archivu z období kolem roku 1930, ukazující faráře Valu s ministranty u oltáře. Otec Cyril Vala působil v Pohořelicích od roku 1921 až do roku 1952. Stěny presbytáře kolem novogotického oltáře z roku 1883 byly tehdy nezvykle barevně vymalovány. Použitá barevná technologie diapozitivu vyžadovala dlouhou expoziční dobu. Pan farář zřejmě nevydržel nehybně stát a vytvořil tak pěkného ducha. V kostele tehdy ještě byly staré lavice a dlažba. Na fotografii obecního zastupitelstva z roku 1930 je patrné, že oblíma motýlků z doby císařské již pominula. Mimo starosty Ludvíka Vokála, který sedí čtvrtý zleva, je zajímavou osobou i ředitel německé mlékárny Adolf Medritzer, stojící druhý zleva. Ten se později v roce 1938 po obsazení města Němci stal nejvýznamnější osobou Pohořelic. V roce 1931 vysázel pohořelický okrašlovací spolek kolem celého náměstí stromky, patrné na pohlednici z roku 1932. Ze stejného období jsou i další dvě zajímavé pohlednice, zachycující několik lidí, kteří mají kolem sebe na zemi spousty věcí. Tehdy, v době velké světové hospodářské krize, bylo v Pohořelicích spolu s rodinnými příslušníky až 1200 nezaměstnaných. Vypadá to, že lidé se snažili prodat cokoliv, aby měli na živobytí. Tomu nasvědčuje i fakt, že městská rada zakázala od 1. ledna 1934 výklad zboží na veřejném majetku mimo týdenního a výročního trhu. V listopadu 1934 vyhořel na náměstí obchod paní Zalabákové, která jej měla pronajatý po panu Houtkovi. Od roku 1934 do roku 1935 byla prováděna velká oprava kostela. Byla odstraněna výmalba presbytáře a obnovena freska na jeho pravé straně, postaven nový kůr a varhany, položena mramorová dlažba a pořízeny nové lavice od místních stolařských mistrů Musila a Dupala. Pravděpodobně v té době byl uprostřed náměstí zřízen okrasný záhon se zábradlím. Pohlednice z roku 1936 zachycuje stav, kdy se dláždila státní silnice od fary po železný most. Dům vedle soudní budovy koupil od paní Goldschmidtové v roce 1932 drogista Jungwirth a zřídil zde drogérii. Vedle je vidět obchod Laurence Wittingera,
vydavatele pohořelických pohlednic, a vlevo, před domem pana Houtka, již třetí čerpací stanice na náměstí, zřízená v roce 1933. 14. června 1936 navštívil Pohořelice prezident Beneš, když cestoval z Mikulova do Židlochovic. Na tribuně uprostřed náměstí jej přivítal starosta Ludvík Vokál. Když o 3 dny později na cestě do Znojma prezident Beneš znovu projížděl Pohořelicemi, vítali jej kolem dosud nevydlážděné pokropené silnice opět davy lidí. V roku 1936, kdy se dláždila silnice, je i jiná zajímavá pohlednice. Na radnici je vývěsní štít spořitelny města Brna, která po vleklých sporech v zastupitelstvu, táhnoucích se od července 1930, konečně koncem roku 1932 převzala zadluženou městskou spořitelnu. Kolem silnice jsou vidět všechny 3 čerpací stanice a vzadu prodejna firmy Baťa. Při zemí domu číslo 78 pronajalo město Baťovi v roce 1931. Na další podobné pohlednici je dobře patrná malá rohová místnost strážnice, vlepená mezi radnici a bytový dům číslo 1. V roce 1937 vyrušila ospalé náměstí z poklidu smutná zpráva, když 14. září zemřel prezident Masaryk. K uctění jeho památky bylo náměstí patřičně upraveno. Toto však byla jen předzvěst dalších smutných událostí, které české obyvatelstvo Pohořelic čekali v následujícím roce. 9. října 1938 se život v Pohořelicích totálně změnil. Podle Mnichovské dohody toho dne obsadili město německé jednotky a Pohořelice přešly pod svrchovanost Německé říše. Pamětní knize to svým podpisem stvrdil velitel jednotek major Polak. Město opustilo na 1300 českých obyvatel a většina Židů. Z ulic zmizely české nápisy, obchody byly označeny podle toho, zda je majitelem Žid, Čech nebo Němec. Zprávu opuštěných židovských obchodů a živností převzali komisařští vedoucí, české školy byly zrušeny, městská knihovna byla zlikvidována. Ve městě zůstal ve veřejné instituci jediný Čech, farář Cyril Vala, ten však musel všechny obřady vykonávat pouze v němčině. Náměstí Svobody bylo přejmenováno na Adolf Hitler plac a uprostřed byl vztyčen bílý pylon s hákovým křížem na vrcholu. Na silnicích se začalo jezdit vpravo, na veřejných budovách zavlály prapory s hákovým křížem. Od 1. května 1939 se Pohořelice staly součástí nové říšské župy Dolní Podunají, německý Niederdonau. Na pohlednicích z té doby je proto někdy zkrátka ND. Tak jako jinde v říši, i v německých Pohořelicích předváděla Hitlerova mládež svůj parádemarš. Hlavní personou Pohořelic se stal již zmiňovaný Adolf Medritzer, Ortsgruppenleiter strany NSDAP, který vítal německá vojska z radničního balkonu. Na fotografii ze srazu Schutz Polizei u městského úřadu stojí v první řadě 3. zprava. Na náměstí byla zastávka autobusů a v budově hotelu Fahn byla vedle jí zmiňované Kreditanstalt der Deutschen i další německá záložna Gewerbliche Kreditkasse.
V roce 1945 s blížící se válečnou frontou přicházela do Pohřelic další zlomová změna poměrů. Pohřelice byly osvobozeny Rudou armádou 7. května 1945. Během 3týdenních bojů bylo dle pamětní knihy zničeno 33 obytných budov a poškozeno na 150 stavebních objektů, včetně kostela. Němci také vyhodili do vzduchu všechny mosty ve městě. Na fotografii z pozadí radnice je vidět provizorní most, postavený během krátké doby jednotkami Rudé armády a za ním zbytky zničeného železného mostu. I když hospodářská situace byla složitá, nadšení obyvatel ze získané svobody bylo veliké a život se začal vracet do normálních kolejí. Už počních 1945 se konala v Pohřelicích dožínková slavnost. Na snímku je zachycen krojovaný průvod, směřující od radnice na provizorní most a dále na hřiště na Brněnské ulici. Na podzim začalo fungovat také kino, jehož koncesí převzala od Sokola Správa státních kin. Na počest vítěze nad fašistickým Německem bylo hlavní pohřelické náměstí pojmenováno po generálsimu Stalinovi. Hned v roce 1946 bylo svědkem velkého prvomájového průvodu. Vlevo před farou jsou ještě vidět směrové tabule v azbuce. Poválečnou situaci charakterizovalo heslo Ven s Němci z českého pohraničí. Heslo naplnili Benešovy dekrety, podle nichž bylo od března do konce září 1946 z Pohořelic odsunuto v 7 vlnách 565 spoluobčanů německé národnosti. Odsunovaní Němci se zhromažďovali na náměstí, odkud je nákladní auta odvážela do Mikulova. Do roku 1950 se pak do Pohořelic přistěhovalo 976 nových osídlenců. V roce 1946 byla také na náměstí před kostelem bourána poškozená přízemní nebytová budova, kde mýval provozovnu holič Joba. V roce 1947 se konala čtyřměsíční okružní pouť ostatku svatého Vojtěcha po českých zemích při příležitosti 950. výročí jeho mučednické smrti. 2. června odpoledne byly ostatky dovezeny i do Pohořelic. Na náměstí u kostela je očekávali davy lidí, v kostele pak byla sloužena krátká pobožnost. Velkou událostí pro Pohořelice a okolí byla druhá návštěva prezidenta Beneše dne 13. června 1947 při jeho cestě ze Znojma do náměště. Před budovou úřadovny spořitelny města Brna, zřízené zde v únoru, byla postavena tribuna pro pana prezidenta a naproti pódium pro pěvecký sbor Sokola. Za velké účasti obyvatel přivítal prezidenta na tribuně předseda místního národního výboru Bohuslav Ocetek. Průběh slavnosti byl přenášen městským rozhlasem, který byl v Pohořelicích instalován a spuštěn 1. května. I přes tuto prestižní návštěvu však politicky Pohořelice ztrácely na významu. V srpnu 1947 byla činnost zdejšího soudu přenesena do okresního sídla Mikulova a Pohřelický soudní okres již nebyl obnoven. Další vývojový zlom nastal po únoru 1948, kdy komunisté převzali v zemi veškerou moc. V roce 1949 bylo zrušeno zemské uspořádání a byl zřízen Brněnský kraj a politický okres Židlochovice, do něhož Pohořelice přešly z okresu Mikulov. Soukromé prodejny byly převzaty národními podniky, jako byly TEP, prodávající textil, nebo Zdar, prodávající hračky a bižutérii. Nová prodejna Sklo a porcelán byla zřízena v bývalém hotelu Fán. Vedle TEPu, tam kde bývala před válkou drogérie, byla prodejna cukrovinek. V roce 1953 pak přešly všechny státní prodejny do nově zřízeného výrobního a spotřebního družstva Jednota se sídlem v Pohořelicích. Tehdy byla také část ulice Brněnské od náměstí po most přejmenována po prvním dělnickém prezidentovi na ulici Gottwaldovu. Jak je patrné z těchto záběrů, kolem náměstí bylo v 50. letech několik laviček pro seniory a o úklid se starali dokonce dva metaři.
V dubnu 1951 přišel na faru nový učitel náboženství ze Slavkova, katecheta Jan Mrva, a hned se pustil do úklidu z pustlého okolí kostela. Ještě 6 let od skončení války nebyly zde provedeny žádné opravy. Když v roce 1952 dosavadní farář Cyril Vala onemocněl a Mrva byl ustaven od 1. března administrátorem, vyřídil povolení a začal s odstraňováním válečných škod na kostele. Při opravě věže byl také odstraněn poškozený charakteristický komín na střešní kopuli. Při výměně asi 30 000 tašek na celé střeše pomáhala i školní mládež. Při opravě střechy nad presbytářem tam byl vytvořen žaluziový vikýř a do něho byl zavěšen malý zvon pozdvihováníček, který se po válce vrátil. U kostela pak byla ještě postavena socha svatého Vendelína, která původně stála u železného mostu a nyní překážela stavbě nového železobetonového mostu. V roce 1954 byly v kostele provedeny velké přestavby oltářů. Původní dřevěný hlavní oltář byl vlivem vlhkosti tak poškozen, že hrozil zřícením. Byl proto nahrazen mramorovým, který postavila kamenická firma z Bílovic nad Svitavou. Nástavbu z dubového dřeva pak provedli pohořelští stolaři Musil a Egr. Strouchnivělé boční oltáře nahradil zednický mistr Antonín Mahovský stavbami z pálavského vápence. Provedli je dle vlastního návrhu, schváleného památkovým dozorem. Ze stejného kamene pak pan Mahovský zbudoval i lurdskou jeskyni místnosti pod věží. V roce 1954 se na náměstí konala velká prvomájová manifestace. Na záběru z tribuny je vidět na domu číslo 5 vývěsný štít provozovny oděvní služby, jež zde sídlila od roku 1950. Ve stejném domu měl ordinaci už od roku 1945 první obvodní lékař dr. Antonín Vtípil. Na náměstí v objektu Fán měl ordinaci i druhý lékař dr. Jan Krajc, který v Pohořelicích působil od roku 1950. Ve výklenku na hospodářském přístavku fary bývala vývěsní skříňka s programem a plakáty kina v radničním sále, jak je vidět na fotografii žebřiňáku pana Osičky. Ještě v polovině roku 1954 doznalo okolí radnice velké změny, když byl zbourán sousední bytový dům číslo 1. Ten musel ustoupit novému řešení nájezdu na právě otevřený železobetonový most přes řeku Jihlavu, který byl postaven nalevo od původního železného mostu. Náměstí změnilo vzhled o 2 roky později, kdy byl v roce 1956 v akci Z své pomocí občanů zrušen malý parčík uprostřed a vytrhána dlažba okolo a navezena zemina. Na fotografii radnice z téhož roku je vidět, že vedle ještě zůstala malá místnost bývalé strážnice. U prodejny potravin v domě pana Houtka je zachycena fronta nakupujících. V té době už nebyla pobočka státní spořitelny na náměstí, ale úřadovala na poště a zmizely také stromy na pokraji chodníku. V 50. letech se v českých zemích ke katolické církvi formálně hlásilo 3/4 obyvatel. Ateistická komunistická ideologie se to snažila všemožně změnit. I přes nátlak na církve se největší poválečnou událostí pro pohořelickou farnost stala primice novokněze Jana Netíka. V neděli 8. července 1956 vyšel od jeho rodného domu na Brněnské ulici velký průvod s družičkami směrem na náměstí. Podle farní kroniky byla část náměstí s navezenou zeminou v té době zarostlá lebedou, proto byla před slavností zorána traktorem. U polního oltáře, vyzdobeného papežskou a státní vlajkou, sloužil otec Netík slavnou primiční mši svatou. Hned následujícího roku se však stal obětí komunistické persekuce, kdy mu byl odebrán státní souhlas k výkonu duchovenské činnosti. Od roku 1970 do roku 1990 byl zaměstnán v okresním archivu Most. Od roku 1990 působil ve farnosti v Telno u Mostu,
kde v roce 1996 zemřel. V těchto letech přistupovalo k prvnímu svatému přijímání v květnu kolem 50 dětí. V roce 1961 to bylo 23 dětí a v roce 1981 již jen 6 dětí. V roce 1957 nechal administrátor Jan Mrva zhotovit 4 nové venkovní oltáře a na náměstí se pak v červnu konala liturgická slavnost Božího těla. Tato pobožnost se na náměstí konala ještě následující 2 roky. Od roku 1960 byla jen v kostele, neboť venkovní církevní obřady nebyly již povoleny. V roce 1957 byla úprava plochy náměstí v akci Z za pomocí vojenské posádky dokončena. Bylo zde vysázeno 100 keřových růží a instalovány 4 trojramenné osvětlovací stožáry, které se poprvé osvítily na Silvestra. Tehdy už bývalé soudní budově sídlil výzkumný ústav pro travobolní soustavu, který provedl generální opravu budovy. Ve vedlejším domě byla místo cukrovinek prodejna se zlevněným zbožím. V roce 1959 pak už zase úřadovala pobočka státní spořitelny v budově číslo 7 na náměstí. V roce 1960 vládnoucí komunisté usoudili, že v naší zemi již vyudali socialismus a tak změnili ústavu, do názvu Československé republiky přidali přívlastek socialistická a také znovu změnili územní členění státu. Počet krajů se snížil z 13 na 7 a počet okresů ze 180 na 76. Pohořelice byly přiděleny do okresu Břeclav, což mezi obyvateli vzbudilo značnou nelibost, neboť do Břeclavy bylo podstatně dál než do Brna. I tak dál radostně oslavovali vedoucí úlohu KSČ a sovětské osvoboditele. 9. května se konala na náměstí manifestace u příležitosti položení základního kamene pomníku rudoarmějce. Vedle obšelé budovy FAN byl tehdy i podobně vyhlížející obchod ovoce zelenina. V následujícím roce 8. května 1961 byl za velké účasti občanů pomník rudoarmějce slavnostně odhalen. Kvůli tomu byla opravena i fasáda na budově FAN. Hlavní projev zde přednesl armádní generál Ludvík Svoboda. V tomto roce nahradil v ordinaci v domě číslo 5 doktora Vtípila nový obvodní lékař doktor Květoslav Bláha. Rudoarmějec byl každý rok svědkem různých oslav. V květnu to byly prvomájové oslavy a oslavy osvobození města Rudou armádou, v listopadu oslavy Velké říjnové socialistické revoluce a při kulatých výročích i oslavy Slovenského národního povstání. V červnu 1962 byl na náměstí v přízemí budovy FAN zřízen klub důchodců. Prvomájové oslavy většinou končily u tribuny v parku za radnicí. Tribuna byla postavena v roce 1960, kvůli přístupu k ní byla rok předtím zbourána bývalá strážnice a postaven most přes rameno řeky Jihlavy. V roce 1963 šel prvomájový průvod od tribuny na nově zbudovaný stadion za hřbitovem. V tomto roce byla prováděna generální oprava budovy číslo 5. Před jejím zahájením byla ordinace doktora Bláhy přemístěna do domu na rohu ulice Lidické a Hybešovy. V 60. letech byl v Pohořelicích stále nedostatek bytu. V roce 1961 byl postaven nový bytový dům číslo 696 naproti radnice. V roce 1962 byla provedena generální oprava sousedního domu číslo 250. Původní zdobená novorenesanční fasáda byla přitom nahrazena strohou socialistickou. Na fotografii je vidět jeden z odpadkových košů, rozmístěných po městě v roce 1964. V roce 1966 pak Městský národní výbor nechal zpracovat studii na výstavbu velkého sídliště mezi náměstím a ramenem řeky. Ta předpokládala asanaci celé řady domů na náměstí až k budově školy, tedy včetně historické budovy fary. Proti tomu se však naštěstí postavili památkáři,
takže z původního projektu zůstala výstavba 3panelových domů za radnici. Přípravy stavby začaly v roce 1968, kdy bylo kvůli stavbě kotelny nesmyslně zbouráno jeviště radničního sálu a rameno řeky od radnice k ústí do řeky bylo zasypáno do potrubí. Radniční sál už nesloužil k promítání filmu od února 1961, kdy bylo otevřeno nové kino Panorama na Komenské ulici. Na budově radnice zcela vpravo je patrná náhrada původních vrat oknem jiného tvaru než ostatní okna v přízemí. Prodejnu potravin vedle pošty nahradila v roce 1967 po otevření nové samoobsluhy na Brněnské sběrna prádla a šatstva. Na domu číslo 5 vyniká jednoduchá fasáda z generální opravy v roce 1963. Výzkumný ústav krmivářský se již v roce 1966 přestěhoval do nového areálu u nádraží a budova na náměstí se stala sídlem ředitelství státního statku. V uvolněné atmosféře pražského jara 1968 se na náměstí po 9 letech konal v květnu průvod Božího těla. Uvolňování však skončilo v srpnu invazí vojsk Varšavské smlouvy. Tehdy projížděli náměstím kolony tanků obrněných vozidel od Brna na Znojmo. Na protest proti invazi prosadili v září členové místní organizace Svazu protifašistických bojovníků změnu názvu z náměstí Sovětské armády na náměstí generála Svobody. Nový název však vydržel jen do normalizace v roce 1970, podobně jako tuje vysázené kolem pomníku v roce 1965. V roce 1969 se výstavba 48 bytových jednotek rozběhla. Vedle spořitelny byl rozšířen vjezd na stavbu, později byl dům číslo 6 zbourán. Vlastní stavba však nabrala zpoždění, neboť kvůli špatnému podloží se musely základy pilotovat. Ve stejném roce se střed města dočkal i nového výbojkového osvětlení. V roce 1970 byly všechny 3panelové domy postaveny v hrubé stavbě. Tehdy také začala příprava pro stavbu dlouho plánovaného zdravotního střediska parku za radnici. Velkou událostí pro pohřelickou farnost byla svátost biřmování, udělovaná 20. června 1970 brněnským biskupem Karlem Skoupým. Biskup Skoupý byl komunisty 15 let držen v izolaci až do roku 1968, kdy se znovu ujal svého úřadu. Před křížem u kostela přivítal biskupa předseda komise pro oslavy 750 let města Pohořelic Lubomír Borecký. Svátost v kostele přijalo celkem 209 biřmovanců. V červnu 1973 byla na radnici zahájena stavba obřadní síně nad předsálím a nově postaveným sociálním zařízením. V akci Z se současně prováděla boční přístavba radničního sálu a také v prostoru omezeném kotelnou obnova jeviště zbouraného v roce 1968. Od 1. února 1974 ordinovali obvodní lékaři dr. Bláha a dr. Krajc v novém zdravotním středisku. Dále zde byla ordinace dětské lékařky, gynekologie, zubní oddělení, pohotovost a lékárna. Koncem roku 1974 byly dokončeny i úpravy sálu tak, že se zde již konala silvestrovská oslava. Následně 8. února 1975 byla slavnostně otevřena nová obřadní síň a uskutečnil se zde první svatební obřad. Občanský svatební obřad zde museli nejprve absolvovat i páry, které si zvolili církevní obřad, neboť za socialismu nebyl církevní obřad právoplatný. Na cestě z Národního výboru do kostela svatební průvod často provázel Toník Tomek,
charakteristická pohořelická postava té doby. Pro zvýšení aktivity občanů vyhlašoval Národní výbor každoročně od roku 1975 soutěž za Pohořelice krásnější. V rámci soutěže podniky a společenské organizace pořádali brigády k úpravě životního prostředí. V září 1976 budili pozornost kolejmdoucí horolezci z Brna, kteří líčili věž kostela. V říjnu 1976 se konaly volby do všech stupňů zastupitelských orgánů. Kandidátní listiny byly jako vždy jednotné, některé závody volili manifestačně za doprovodu dechové hudby Jihokovu. Jak se píše v kronice, volby pak zhodnotil předseda městského národního výboru. Naši občané dokázali odevzdáním 100% platných hlasů svoji uvědomělost a naprostý souhlas s politikou KSČ. V roce 1977 byla po mnoha odkladech zahájena výstavba tzv. Mušovského paneláku, určeného hlavně pro občany obce Mušov, která se likvidovala kvůli výstavbě vodního díla Nové Mlýny. V té době se přestěhovala pobočka spořitelny z náměstí na Lidickou ulici vedle Náhonu. Stavba paneláku byla dokončena v roce 1978 a v prosinci následujícího roku byla opuštěná schátralá budova spořitelny zbourána. Stejný smutný osud potkal i další charakteristickou budovu na náměstí, dům číslo 78 s prodejnou obuvi. Dům prošel od počátku 20. století mnoha změnami, jak se měnili jeho nájemci, od 50. let však už jenom chátral. V roce 1979 byla prodejna obuvi přemístěna do prostor bývalé restaurace Dělnický dům a v lednu 1980 byl dům zbourán. Kamenný kříž, který stál u domu od roku 1848, nechal děkan Mrva přemístit za nový plot, postavený na místě zbouraného domu. Prvomájové oslavy v roce 1980 byly zvýrazněny 35. výročím osvobození. Podle oficiálního odhadu měl průvod od školy na stadion 9600 účastníků. Podvečerní manifestace 6. května k výročí osvobození Pohořelic měla asi 3300 účastníků. Při slavnosti předal tajemník okresního výboru KSČ vojenskému útvaru rudou stuhu na bojovou zástavu. Všichni měli na paměti, že trvalý mír a svoboda národu jsou nejdůležitějším pomníkem všem padlým. Na oslavě Velké říjnové socialistické revoluce v listopadu pak jednotka místní posádky předvedla přehlídkový pochod. V červenci 1981 odešel děkan Jan Mrva do důchodu a pohořelickou farnost převzal nový administrátor Karel Moštěk. V červenci 1982 rozkvetla v okolí pomníku bujná louka v péči brigády socialistické práce ze sousedního ředitelství státního statku. V té době komunistům docházelo, že socialistické plánované hospodářství není s to uspokojovat potřeby občanů, zvláště v drobných službách, a tak se na náměstí objevila konstrukce stánku pro tržnici, kde mohli zahrádkáři prodávat svoje přebytky. Zároveň Městský národní výbor vydal 12 povolení občanům pro poskytování služeb obyvatelstvu. V letech 1983 a 84 se prvomájová manifestace konala přímo na náměstí. Tribuna pro funkcionáře a hosty byla postavena na prostranství před bytovkami. Ideové zaměření oslav bylo v roce 1984 orientováno na plnění úkolů 7. pětiletky, na podporu mírových snah Sovětského svazu, na 35. výročí socialistického zemědělství,
ve 40. výročí slovenského národního povstání. Oslava slovenského národního povstání se konala v srpnu za účasti delegace z družebního města Leopoldova. A tak čas plynul, občané oslavovali různá výročí, občas přišli na brigády v rámci akcí Z a fasády chátraly. V roce 1986 byla na faře prováděna oprava fasády, včetně výměny oken a výměna střešní krytiny, jak je vidět z záběru náměstí vyzdobeného na májové oslavy. Téhož roku 23. a 24. května se konaly i poslední socialistické volby. Občané Pohořelic při volbě jednotné kandidátky Národní fronty projevili vysokou politickou a občanskou uvědomělost. Ze zapsaných 3569 voličů se k urnám dostavilo 3567, to je 99,91% a pro kandidáty Národní fronty bylo odevzdáno 99,92% platných hlasovacích lístků. V roce 1987 zahájil farář Karel Moštěk opravou věže rozsáhlou rekonstrukci kostela, která trvala až do roku 2001. Poslední změna na socialistickém náměstí sovětské armády se udála v roce 1988, kdy státní statek provedl generální opravu budovy ředitelství. To se již pomalu schylovalo k sametové revoluci, která v roce 1989 zrušila vedoucí úlohu komunistické strany a uvolnila cestu k soukromému podnikání. Aktivita občanů a zastupitelů města pak vedla k nebývalému rozvoji Pohořelic. Ale to už je jiná kapitola.